Holder. Jesus, to bylo tak rychlý. Já se vždycky těším, že si při tom loadingu vydám cího nebo něco. Úplně hovno. Ok, zkusíme to dneska vydržet o kousek díl. Zkusíme. Ale nic neslibuju, ty vole. Včera jsem to hrál po probdělí noci, vole, hned ráno. A úplně mi z toho nebylo moc dobře. Ale dneska jsem spal asi 4 hodiny, takže... Třeba, vole, já to budu víc psychicky vyrovnaný, chápeš? Možná. Možná. A nebo taky ne, ty vole. Doufám, že to byl zombie. Asi jo. Co? Ty vole, jestli u té hry musím něco ocenit jako úplně maximálně, jsou to fakt jako zvuky. Já vím, že takhle z toho záznamu to není tak dobře slyšet. Ale já si to teda jako užívám maximálně, ty vole, počkej. Alright, což se to tady stalo? Jo. OK. Po generace lidstvo žilo pod hrozivým přízrakem postupně se stenčujících zásob surovin a přírodních zdrojů. Oh. Naše nové základny na planetách jako Mars... A ještě to v randálu, ale neuslyšíte ani hovno, takže... Fuck the US, ho? ...ropu, potraviny, vodu a dokonce... Aby se tak stalo, vědci z UAC vyvinuli převratná řešení. Řešení, která již brzy přinesou své emoce pro UAC investory a také pro celou lidskou rasu. Sám Mars je naším hlavním spojencem, klíčem k našemu řešení. Rozhledněte se po jeho obrovských pouštích, bohatých na přirozeně se vyskytující kysličníky železa. To jsou suroviny pro naši budoucnost. Vyvinuli jsme proces, který destabilizuje atomovou strukturu do piči. Naškového kysličníku železa a rozkládá ho na subatomové částice. Ty usáváme a používáme na vytvoření prvků. Vlastní rozklad prvků nám dává schopnosti, které byly dávat alchymisté a umožní nám přeměnit rudu na vzduch, vodu a vodové paliny. Základní stavební kameny pro přizpůsobení... Kolik toho vydrží ty prasomrdí, ty vole? A to je jen začátek. Pokračující výzkum. On dostane broknou in the face, ty vole, mu to málo. ...stále složitějších molekul až po samotnou organickou hmotu. A tom po atomu buduje UAC světou budoucnost. Ah! What the fucking fuck? Jesus! All that! Si tady zapálit, na chvilku. Musím, vole, chytit dech. Ty pejčo. Tak jak u vás, vole? Všechno dobré. Ty král. To je voprc. Tyhle, to je poslední zvukový záznam a od té doby nacházím už jenom bezpečnostní kódy, vole. Což je zajímavý, že to je Gamesa. Je vlastně hrozně nekonzistentní. Začíná to, vole, trošku jak adventurní RPGčko. Kde vlastně posloucháš ty zprávy a hledáš kódy a tak vůbec. No ale... Oh, hele. Bezpečnější světy pro všechny.
pustoletí vedli lidé na Zemi války o dvě věci, životně důležité pro existenci, palivo a vodu. Jako součást svého neutuchajícího úsilí vytvořit bezpečnější světy pro všechny, UAC nedávno odhalila nový produkt svého výzkumu, Hydrocon. Přestože je stále ve stádiu prototypu, Hydrocon rázem navždy ukončí každý nedostatek vody i paliva. Rozdělením molekul kysličníku železa Hydrocon produkuje kyslík i vodík, levně a bezpečně, aniž by spotřeboval velké množství elektřiny. Vodík pak slouží jako palivo, látka tak čistá a univerzální, že se dá použít všude od domácích spotřebičů až po nejnáročnější soudobé raketové motory. Vedlejším produktem výroby paliva je neustálá dodávka křišťálově čisté vody, čistší než jakýkoliv pozemský pramen. Vytváříme vizi světa, kdy vynálezy jako Hydrocon mohou odstranit sucho a trápení obyvatel všech chudých oblastí, kde byl nedostatek vody nebo paliva. Union Aerospace vždy byla na špici vědeckého a technického vývoje a doufá, že i vynález Hydroconu poslouží k vytvoření bezpečnějšího světa pro každého. Skvělý. Takže jo, takže na začátku vole sbíráš takovýhle zprávy a videa a tak. Aby se nakonec ukázalo, že je to úplně k prdu ty vole, protože stejně jsou tady všude jako zombíci, tak si říkáš, OK, jak to bude zombie survival. Ty vole, a pak je tady prostě pětiminutová střílecí sekvence. A pak se to zase, je to prostě, má to vole divnou flow, tak a myslím. Alright. Což jakoby nevadí, protože mám rád střílečky, mám rád zombie survivaly a mám rád adventurní RPGčka. Ale ty vole, je to trošku jako takovej nejistý mix, ty vole, no. Hele, tam jsme se měli dostat, jo? Nebo ne? Tak kam teď, ty vole? Máme 20 stěnou kostku, tak si to hodíme, ty vole. Tak nalevo bude do desítky a napravo 10 a víc, jo? 5, takže jdeme doleva. Au. Díky kostko! Počkej, jsem běžel ten kripl. Bezpečnější světy pro všechny. Pustoletí vedli lidé na Zemi války o dvě věci, životně důležité pro existenci. Palivo a vodu. Nejde odprášit, vole bedna. Svého neutuchajícího úsilí vytvořit bezpečnější. Fuck you asshole, tebe jsem úplně čekal. Tebe jsem nečekal, cože? Stále ve stádiu prototypu, Hydrocon rázem navždy ukončí každý nedostatek vody i paliva. Rozdělení molekul kysličníku železa. Oh. Nope. No. Lehni. Lehni! Lehni! Fuck, a zůstaň! Kurva píča! Ah, fuck, nabe! Jaký to výprc? Hoši. A dívko možná, nebo já nevím, jestli ty máš nervy tadyhle na tu gamesu, vole. Já se obávám, že asi moc ne. Jelikož já to zvládám, tak tak. Zde si děláme svět lepší. Ne.
skutku lepší svět. No to z toho moc nesežral, ty z toho chlapka jenom roztrhal. Okej. Okay. Teď mě tady ta šachta ale začíná srát trošku. No dobře. What in the? Sweet name of fuck! Děláme svět. Shut up, bitch. Nobody cares. To je přesně to, co myslím, jo? Že vlastně je trošku škoda, že takovýhle gamesi si dali tolik práce s těma videama a s těma logama a tak. Jako logama, myslím, těma audiologama. Protože vlastně je to většinou všechno úplně k prdu, protože stejně jenom jdeš a... What the? Jo! Neděláš nic jinýho, než mi když podpory, že jo? Ah, damn it. Alright. Okay. Ještě tu někde jeden, ty vole. Ale mě slyším. A víš, tu stírek. Stejně když jsou tady potvory, které reálně představují nebezpečí, tak jsou tady stejně i ty vole pomalí zomci vysloveně jenom jako na jumpscare. Nesnáším jumpscary. Je to totiž ten nejlacinější způsob, jak z něčeho udělat horor, ty vole. Ale podle mě horor není o jumpscarech. Nicméně tato game se to dělá ještě docela dobře, ty vole, že jako... Mi to nepřijde až zas tak nucený jako někde jinde. Ale ty vole. Halo, slyší mě někdo? Vysílám na hodně nízké frekvenci. Pokud někdo slyší, je blízko mě. Prosím, pomozte mi. Budi pomoct, kámo. Číslo C4. Prosím, pokud někdo slyší, pomozte mi. Alright. Jdu za tebou, kámo. Možná. Fuck you, asshole. Moment. Fuck. Co to? Uah! Fucking zomboid. Kamery, ok. Jsem já. Dobrý. Raiden. Fuck you! Ale jak to že? Jak to že někdy mi kučí jedna a někdy ne? Ty vole. Oh. No počkej, on tu není vzduch! Fuck!
Mariňáku, Bravo tým ohlásil, že lokalizoval tvou pozici, ale nemůžou se k tobě dostat. Vydej se do sektoru 3 a pokus se s nimi spojit. Jo. Jasný. Raiden. Nás pojedeme správně. Tyhle tam brokna je, vole, poprc. Fuck. No jo. Fucking bastard. Alright. Pičo, to jich se osypal tady z toho. Týpek. Pojď pohovořit. Můžu ti pomoct. Světla nejdou. Povedu tě skrz, pokud mě dostaneš pryč z téhle základny. Počkej. Já jsem neřekl, že jo. Zálohuj data. Proč tady furt zvolí zálohy u nějaký data? To jsi, jako, k čemu to je? Jak to myslíš, nezastavuj se? Počkej. Kámo, jsi si tu nějak zasek. Elektromagnetické pulzy vyřadily elektrické vedení v celé oblasti. Velký impuls nám totiž může vyřadit světla. Aha. Mně nepřijde, řekl. Me not like it. Co to bylo? Já nevím, vole. Ty jsi ty potvory vymyslel, rej? Fuck. Fuck! Jdi ty vole! Jdi vzdu! Ty jsi umřels! Ty kokot! Skvělý. Takže jsem bez bate... bez světla. Aha, to jsme tady teďka našli. Zvukový záznam týkající se neúctivého zacházení s novými výzkumnými pracovníky. 14. září 2145.
Jak asi víte, dal mi poměrně velkou práci najmout svůj vědecký personál pro laboratoře Alfa. Hledání členů týmu s potřebnou kvalifikací a ochotných odcestovat na Mars nebylo nijak snadné, to sami víte. Je však nezbytně nutné zdůraznit důvody, že je zapotřebí brát jejich stížnosti vážně. Pokud by toto obtěžování totiž pokračovalo, tak si své zaměstnance neudržíme a nové už nenajdeme. Ano, obtěžování je přesně to pravé slovo. Pravidelně dostávám zprávy o tom, že ostraha UAC klade nepřístojné otázky a že je prověřován i osobní život mých zaměstnanců. Musím trvat na tom, aby naše soukromé životy soukromými zůstaly. A abychom se také mohli bez překážek věnovat svým povinnostem. Pokud vůbec někde nějaká bezpečnostní hrozba existuje, tak by ostraha UAC měla hledat spíš ve svých vlastních řadách. Tady Andrew Chin, konec. Já chci číslo k tý skříce, vole. Zvukový záznam Voltra Commerce, NFS kompresor, podává vynikající výsledky. Skutečným klíčem k současnému pokroku byly nejnovější změny, které jsem provedl na dilatačním Matrixu. Konečně mám pocit, že to je právě moje práce, která žene celý projekt kupředu. Každý den si také vyradím trochu času na to, abych se přesvědčil, jestli každý dělá pořádně svou práci. Samozřejmě také kontroluji všechny údaje, abych měl jistotu, že nikde nevznikly žádné chyby. Společnosti z toho poplynou velké příjmy a upřímně řečeno, bez mé snahy a tvrdé práce bychom se tak daleko asi nedostali. Rád bych vám také poděkoval za vaši vedoucí úlohu na tomto projektu. Pracovat pod vámi je skutečnou poctou. Vzpomeňte si také na mě, až budete koncem roku sepisovat závěrečnou zprávu. Jsem si jist, že si zasloužím povýšení. Walter končí. Walter končí, já nemám žádný číslo. Fuck. Whatever. Zase divím, že jsem nedal žádný headcraby, ty vole, nebo facehuggery, nebo... Co to bylo? Ty stíny mě úplně matou. Nebo nějaký podobný svině, co by za mnou lezli tady do těch šachet. Ačkoliv tam ty lezoucí svině by se sem vlastně vešly, jo, takže... Abych to nezakřik, ty vole! Kurva, já zakřik! Už jsou tu... Zasradý divný pavouci. Ty vole, to ne, vole. To mi nemůžete udělat. What? Uah! Jasně, že jsem někdo nadspal zasraný pavouky, vole, s lidským křiktem. Co? Aaaaaah! To píči už! Ten žavřík se jako spustil kam, ty vole, já ho nevidím. To je v píči, ty vole. Kdyby se chcípnu. Nevidím, ah! Jsi opravdu nevšim. Příliš mnoho pavců. Aaaaah! Teď jako pojedeme jenom samý pavce, jo? To si děláte prdel. Fuck! Kde dál jako, vole? No tamhle. Tudlik. Šup. No píči, ty vole. Jaký to oprc. Ah.
Ale no to. Cože? Zase rýp! Spider křichtí! Fuck you asshole! Nemusím zdůraznit, že nesnáším pavouky, ne? On tady teď řeší tohleto. Pičo. Pak se to přepne do takovýhle Half-Life módu, ty vole, zase na chvilku, jo. Ta Gamesa je fakt jako schizofrenická, ty vole. Fuck! Fuck. Fuck. No a jak to jako? A jak to jako čapnu? Jo takhle. Alright. K čemu to jako bylo? Úroveň zamoření klesla na 50%. Jo, takhle! Já tady odsud musím ty sudy, ty vole, odstranit, abych tam tudy mohl projít. Ty vole, Dume, proč mi tohle děláš, vole? Kuráci! Mám 8 životů, ty vole, tady prostě chcípnu. Fuck! Kolik jich tam ještě jako musím naházet, ty vole? Takže stačí už lejten. Tohle je normální výbušňák, myslím. Tak. Čapájev, ty vole. Jsou zvyčištěná. Přístup do skladu povolání. Vojáku, zrychlej tempo. Máme velké ztráty. Tým pravou už sebou bude okrší. Já potřebuji životy, vole. Jakože... Jo. Po něco. Alright. No jo, no, ty vole. Počkej. Co jsme našli?
Nebo ne? Asi ne, ty vole. Tak zase zítra. Čus.